slow mo. I say, baby, slow it down for me. 808s, heartbreaks, check the sound for me. Whoa, if that's your bitch, then why she down for me? And why she pulling up her top inside the crowd for me? Whoa, I say, baby, slow it down for me. 808s, heartbreaks, check the sound for me. Whoa, get on it. I couldn't. You really molly. One enemy remaining. It's half. I took the fuck bullet! Oh my god, I took the fuck bullet, bro, I jumped on him, did you see it? Co levitasím? Ta byla pro tebe, baby. Ta byla pro tebe, baby. To měl být druhej double kill. Yo, last one B. Valorant hráč, mé nejoblíbenější zbraně operátor a aimlab je Ferry. Vidíme ani... Jasný, že dostanu Reina, blandí se. Jasný, že dostanu Reina, blandí se, kámo, protože on mě prostě chce ohnout a louskat mi ho, Dejte mi čísla tady, co všechno jsem jí popsal a teď mi píše nějak... Budu to tam, vole, turovat tu káru, protože jsem si koupil nový tuning. Zavřu okýnko, protože tam nějaký kok. Co znamená tu jednýho golfa, je to zkouš. Op, mají switched. Right here, bro, my R is good, because we come from Czech and we got řízek. Krek, řízek. Uvařil jsem docela. Ale ta nefunguje, protože to tady musím prvně pomačkat. Čudlíčky. Vidíš? Jsem si říkal, že... Nade mnou se prca. Find the source of the noise? OK. Počkej, prvně se stavím k typce dovnitř. Hej. To měl být můj večer! A to je ta bankinka, paní učitelko! Paní učitelko, já vám ho tam lousknu. Už se na vás těším. Přerušujeme vysílání z Kedypátku kvůli novému pořadu. To bolí, když to hituje špatně, chápeš? Když to tam takhle hituje špatně, tak to prostě bolí, kámo, takhle prstama, chápeš? Prostě vezmeš klouby dolů? OK? Klouby nahoru bolí, kámo, klouby nahoru bolí. Někdy prostě tam... Zasekneš se tam a jdeš pecky úplně, jak už tam dá ten palec, vidíš, to ti poradím tím palcem se, jak kdyby zasekneš třeba o stehno nebo o něco, nebo o břicho, se tam jak kdyby položíš, abys měl tu stabilitu, chápeš? Navenek, palec nemáš vevnitř, kámo, palec máš někde venku a jdeš těma prsta úplně pecky. Mám spolužačku, se kterou se strašně dlouho bavím, hej, a prostě před dva dnama mi řekla, že se jí líbím a že ke mně něco cítí, že neví, jestli je teda na holky nebo co, ale že ale prostě prý ke mně něco cítí a já nevím, co mám dělat. Myslela jsem si, že si dělá srandu, ale znám jí a vím, jak se chová, když je něco sranda, a toto vím, že sranda není, tak prosím pomoc. Teď je to jakoby na tobě, OK? Otázka je, jestli tobě by se to líbilo. Jestli nevíš, try it. A kiss, chápeš. Jestli víš, že by se ti to nelíbilo, just say, že jste na holky, it's not your thing. Ty chceš pořádný péro. Já když jsem šel poprvý spát s frajerkou, tak jsem byl so scared, že it's gonna be like one minute and I'm done, chápeš? And I'm blasting.
Tak jsem tam na misionáře bombil 40 minut, ale mi chcíply nohy, protože jsem asi byl v takovém stresu, že prostě I couldn't go. Myslíš, že se učí sousedi? Sousedi někdy mají tady show, goddamn. Je takhle. Jestli si z frajerky neděláš svoji děku doma, tak proč jí doma vůbec máš? A that's real shit. Jestli z frajerky doma neděláš, když jí prdíš svoji děku, proč jí tam vůbec máš? Myslíš tady, že koukej na pánička, jo, jo. Vidíš, jak tam mám tu ruku, mám jak kdyby teď takhle, kouká na mě, jo. Pohladím hezky, jo. A když hladím, tak jdu takhle, prostě pohladím. A pak zhlazení po hlavičce, jdeš jenom takhle v klidu. A pomalu ke krku, OK, jdeže jo, ale nejseš ep, v posteli nebudeš ep, ale já musím tady být trošku TOS, já tady nemůžu být jakože. Nechápeš, úplně jako. No. Já mám, ty, jo, nemůžeš takhle. Tam za svoba chcíplý, ty moje. Jsem goat. I'm built different, boy. Je full time clown se týpek jmenuje. That's funny. Já jsem sebe zapálil? Ne! Kam ten smog je nekonečný, ten flip. Yeah! We got this. Teď musíš backflip. Yeah boy, I'm like that. Yeah, I'm like that boy. I can do it too, boys. Musíš štěstí. Pojď. To je dobrý. Minule jsem nekomentoval, ale comebackli to i na nekomentoval jsem a comebackli to i na bindu. No ne comebackli, 13-11. Tak jako na 11-11 to mohli. Jo takhle, když to bude 11-11, tak komentuješ. No jasně, až to bude 11-11, tak odkomentuju celý zbytek zápasu. Yo Reyna, where are you from? Florida. You said Florida? Yeah. Yeah, that's false. Where are you from? Florida bro, I'm playing from McDonald's right now. Martin Dadik, Big Dick Energy. Yes, yes. Nespíš mi tam. Ty už nevidíš normálně. No ne, od... se vymluvat, že to máš daleko. Někdo... Zaplatím kartou. Nice. To zatáhnu za voba, ne? Počkej, mě odešel přítel. Kam? Jo, ty jsi mi vzala. Ten terminál. Jako já bych to splitnul, ale keď nedáš jináč. Dneska se si mi líbil, tak se zatáhnu za voba. Omlouvám se, ale planta nepro... To jde 105 zase, kámo. A ještě tady jeden jde. 105, tady. Bro, it's opened? Bro, holes are opened! Bro, they don't know, I'm telling you. He didn't know, bro. In front of me. Left side. Help me, Sova, close to me. Volkin, I will spam shoot and you pick him. Masterclass! Celý tým bude sám, kámo. Bylo pro tebe, baby! Píku s tebou, on spawn. Nice, crazy. Yeah, I'm gonna fuck you right now. You sound mad sweet. I would do unholy things too, boy. Need a lesson. Need it. From the gun. Kokote. Každý máte jeden. Kdo chce, kdo nechce,
můžete pít pivo a honit si kokot. Extázy, vole, s jedním HP. To jsi nedohýloval a šel jsi mě zabít. Kamu, what are you doing? You watch this, bro. Get one. Sheesh, two more. Wow! You're not... Sheesh! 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 Ty pič! Boom! Jenom bych tak řekla, že jedna hra. Někdo bude píkovat mid, tak mu jdu najebat. Jsem mu najebal. Whoa, Ace! Damn! Dobrý. Okej, sedej. We'll be right back.